Asi to tak překročí. Ten čet asi hodně knížek se přečet. Jo, na ty dvířka furt zapomínám. Tady mi chybí v DCS-ku, že jo, proti nechtěnému odhozený bomb. Kdyby byl nějaký čudlik nebo něco. Že si to jakoby odjistíš na poslední chvíli. Jo, ale to startuje teda ve velkým. Tak až budeš přigotovlen, tak říkej. Klapky, směs. Žaluzie a olej. Ano. Tak vrtuli dávám 93. Až budou ty lavočky, tak to vyzkoušíme. Pokud si vezmeš ten motor, ten novej, tak máš neomezený boost, takže furt lítáš na max. Ono to bylo i předtím, ale teď je to prý nějak jakoby, že se chová úplně perfektně. Že modří nadávají. Že by svítily v tom kokpitu ty dvě bomby. Jo, můžeš hasnout. A jako vždycky, to nikdy nepochopím, jak můžeš být tak rychlej. Mám tam dočasně na boost, bych tě dohnal. Pět minut prej, takže... Já když jsem koukal na takové jakoby záběry z opravdický kabiny, tak oni měli tak blbý výhled, hlavně ty bevka, tam nebylo vůbec nic vidět, tě prostě i hledali nějaký ty bombardéry a to nepochopím. Teď tě nevidím, a jako kdyby byl před tebou. Ne, nemá to dnes. Jo. Jinak
tak jsem si mi psal zase Kmona, že včera chtěl s náma lítat, ale nějak vytuhnul. Říkám, no to mi pořád. A že dneska má jakoby služebně pryč, že se nezúčastní. Ale že včera měl čas, ale snu. Říkám, v pohodě, jakoby prakticky denně, jakože lítáme. Ale už teda se nepovědět, co říká. Čekej. To je teda 18-16. To už jsme takovou dálku urazili, to je hezky. Jo. Já se bojím si to zoomnout mapu a trošku si to nastavit, to bych tě nestratil. A samozřejmě už týden zapomínám na tu gamu. Snad dneska. Tak ten další tav asi bude už na mapě Kobáně, no. Teoreticky tam můžou dát jakoby samý letadla. Akorát prostě nějaká změna. Tady na pánu nějak něče to říká, jestli to dobře vidím. A musíme přijít do další řece. Jo, a na ty další už se napojíme. Doleva. No, navigatore. Kubliškin. To už je jedno. Trošku víš. Pod tím videem, jak můžu rozumět štuce. Něco tam napsal, how did you understand Pike? Nevím, jestli to myslel jako takhle, nebo nic. Ne, asi jako, že ryba, Pike je štika teda, jo, v angličtině. Asi, že mluvím se štukou. Se štikou a jak ji rozumím. To je ze ty řeky. Doufám, že jsou ty nespletí. Že jsou správně. A aspoň, že napravdu tady je to. To poupadlo do Borodské. No, minule takhle tím šturmovikem jsem to zničil, ale tam byli jako strašně nepříjemný děla. Byli. Ještě ten šturmovik vydržel, no ale uvidíme. Když bychom zkusili z dálky nejdřív kanonama zničit ty děla, nevím, uvidíme. Dle situace. A teď mi přijde, že teď to dělali nějak vychcaně, já nevím, jestli se to dá jakoby nastavit. Ale vždycky ty flaky začínají pozdě střílet. Jo, to více tě nalákali dříve, ještě z velké dálky, to si viděl, jak sprejujou, ale teď je opravdu, teď si říkáš, ale o mě nevědí, oni začnou fakt jako pár set metrů před. Já spíš myslím, že to je reálnější, že oni tak rychle můžou vidět, když se vidět, prostě, když něco třeba,
No, já si myslím, že spíš jakoby se snaží nasimulovat letadlo, ale ten zbytek nějak neřeší, což je škoda. Zachodili jsme tam. Já jsem o něco vejš než ty a zoomuji jak divej. A zatím to nevidím nic. Možná bude dobré lítat jako podél, ne nad. Takže ty projekty cesty bych to za dobré mám. Což je to 12. na 13. A když platíme do levá, tak mám to dnes přestavit muset. Jsme doufám, že to je levá. Zajímavé, že vždycky takhle dám plyn na max. Musím mi objevit ten boost a po chvíli zmizí, že to je asi takové jako vyrovnění. Joystick. Tak to furt držím mírně pozadu, pak potlačím a držím třeba 15 minut v kuse. Prostě cítím ta pružina, že ty pružině se to nelíbí. To nejde vytrimovat, no, to letadlo. Při nejhorším tam někde u toho vlaku bude továrna, no.
Jo, tam dálce vidím vodu. Tak jestli můžeš trochu zpomalit, pomalu, ale jistě se pořádně vzdaluješ. Jsi na mých 5 hodinách? Ano. Kdy se k němu nepřiblížil na tu bevku? Víš, že to nemá ve smrti nás potká do Česka. To je velký problém, že si to všimne vždycky na poslední chvíli, no. No, když mi to bude, do toho práště bez duši. Spartě nám tak teď jsme 27 minut 9. Uletíme tam jako ten most, tak nevím, jestli to nás něco dostřílet. Jo, můžem, ještě ty dělat nějak. Zničit. Stavíš mi? Jsem za tebou. Pokud se mi nedaří tě dohnat. Přitom to frčí hezky. 400. A to ještě máme bomby. Ty dvocítky kanóny, ty asi taky něco vážejí. Tam je ten most vpravo. Přiblížíme se nebo radši ne? Tak, pojďme na něj. Jo, jo ta, tak já... Jo, střílí, bacha. Bacha. Jo, teď to bouchlo, paráda. To bylo hodně, ale to bylo hodně nezodpovědní teda. Jo, tak na té straně teda. Kličkuj, kličkuj. A. Nevadí, já tě pomstím. Problém je, že... Jo, dobrý, bouchlo, jo, ty jsou vybombil. Počkej, tady zbyly nějaký... Kůříš, no. Tak já tě doprovodím zpátky, jestli to zvládneš. Je tam to, ale to ještě nefakt taky mi to připadalo, ale ten byl nějaký neaktivní, nestřílel. Ty jsi odhodil obě bomby? Taky odhodím.
Zuzanou. No, úplně zas tak strašný to není, když na to koukám. Nemáš to takový jakoby moc dlouhý. Jenom takový kratší černý dým, takže to je asi motor, ale šetří ho, jo, nedávej to na max. Jsem se žádný vychával, jsem včera, čo mi stalo. Letiště. To já si můžu si písem zpátky. Koukni se do manuálu, PDF, jak ho máš, ten velký. Od toho čeka, tam je to popsané dobře. Francesa bude spolupracovat na fight. Nechci se vzít do výzkumu. Tady vůbec nejsou kontrolky, teď nevím, jestli se to, jo, to dobrý, mám asi podvozek dolů. Tak jsem mu brzdil. Letiště. To já si můžu si písem zpátky. Koukni se do manuálu, PDF, jak ho máš, ten velký. Od toho čeka, tam je to popsané dobře. Francesa bude spolupracovat na fight. Nechci se vzít do výzkumu.
tady vůbec nejsou kontrolky, teď nevím. Jestli se to... Jo, to dobrý, mám asi podvozek dolů. Tak jsem ubrzdil.